Je to tak, mám na sobě svůj stupidní klobouk, což může znamenat jenom jedinou věc. Budeme mluvit o něčem, kde se objevil aspoň jeden člověk v klobouku. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Westworld je seriál z produkce HBO a HBO ví, jak donutit lidi se na něco dívat, takže je tam samozřejmě nahota, krev, sprostý slova a všechny tyhle ty ptákoviny, jenom tak jako pro varování. Nicméně, tenhle seriál se točí okolo zábavního parku, který je ve stylu divokýho západu, ano, kvůli tomu ten retardovaný klobouk. A hlavní atrakce tohle parku jsou jako živí roboti, se kterými si můžete dělat v podstatě co chcete, nebo spíš úplně co chcete, a oni vám nesmějí žádným způsobem ublížit. Čili samozřejmě, máme tu různý lidi, kteří sem jezdějí tak nějak šukat tyhle ty roboty, zabíjet tyhle ty roboty a dělat jim různý další příšerný věci, což správcům parku vůbec nevadí, kvůli tomu to tu je. Ale zároveň je tu i hromada různých příběhových linek, prostě takový MMORPGčko v zásadě, ve kterým prostě můžete jít tadyhle s šerifem a jeho kámošem a na nějakou výpravu zabít nějaký bandity, případně tadyhle s pomocí týhle stýlce. A v podstatě každá malá událost, co se v tomhle tom světě děje, vás může dovést k nějaký zajímavý dějový lince, pokud se k ní nějakým způsobem nachomejtnete. Čili naprosto úžasný nápad, je to podle nějakého teda starého filmu Westworld, který já osobně jsem rozhodně nikdy neviděl. S tím souvisí první věc, za kterou chci Westworld neuvěřitelně pochválit, a to sice fakt, že všechny dějové linky, kterých je tu relativně hodně jak v samotném parku, tak i na centrále, se mi zdály velice zajímavý. Jasně, občas se mi stalo, jakože jsem si říkal, ne, tadyhle teď nemám náladu dívat se na tyhle ty dva, jak řešej tadyhle tu krávovinu, radši bych zůstal tam v té dějové lince. Nicméně během chvilky už jsem byl zainvestovaný a když jsme se potom přenesli zpátky k té dějové lince, která mě před chvilkou ještě tak hrozně zajímala, tak to bylo úplně, ne, já chci vidět tam ty dva, jak zase jdou hledat tamhle tu věc nebo něco podobného. Čili za to palec nahoru, málo kdy se seriálu povede, abych byl opravdu zainvestovaný do všech dějových linek, který má tak nějak stejnoměrně. A přestože ano, i tady se našly věci, které mě zajímaly o něco víc než něco jiného, tak na tom není nic špatného, to je prostě normální, že jo. Dál je to skvělá hudba, skvělý herecký výkony, úžasný herci, a to jako třeba Anthony Hopkins, kterýho 100% znáte, Ed Harris, který hraje takovýho jakoby padoucha, ale i lidi, který pravděpodobně neznáte, jako Tandy Newton nebo tak nějak, even Rachel Woodová, která je v podstatě v hlavní roli v tomhle tom seriálu, hraje takovou jako panenku v zásadě, se kterou si každý dělá tak nějak co chce ve Westworldu, takže má docela pohnutý osud. Ale samozřejmě, když jsme se dívali jenom na to, jak nějaký návštěvníci zabijí roboti a tyhle šéfové v kancelářích se o to starají, tak by to nebyla až tak velká zábava. Čili samozřejmě, že roboti tady začnou tak nějak pravděpodobně nabývat vědomí. A to je právě ta věc, která se mi na tomhle seriálu hrozně líbila. Scenáristi odvedli epickou práci prostě, nejenom na dialozích, ale především na tom, že člověk si nikdy nemůže být ničím jistý a neustále se odhalujou nějaký nový věci. A zároveň seriál klade divákovi velice zajímavý otázky ohledně toho, jak by asi bylo vhodné chovat se k robotům, který jsou nám tak moc podobný jako roboti z Westworldu. A bylo by morální, kdyby jsme se k ním takhle chovali, zároveň změnilo by lidi samotný, kdyby se podobným způsobem chovali k něčemu, co je lidem tak podobný. A upřímně, já jsem četl nějaký výzkum nedávno, že když vezmete nějakého psychopata, co trápí prostě zvířata a takhle, že můžete vysledovat tohle z toho chování až k tomu, jak jedná s jakoby roztomilými robůtky. Čili když prostě koupíte někomu, já nevím, Farbyho, Farby je hnusný jak prdel, toho ne. Prostě když někomu koupíte nějakýho roztomilýho robůtka, on ho zapne, robůtek se na něj usmívá, on ho rozbije vozem, je tu solidní šance, že ten člověk je psychopat. Čili tyhle těmahle otázkama se zabývá i reálná věda, proto jsou mnohem zajímavější zkrátka. Je to věc, se kterou pravděpodobně v
blízké budoucnosti budeme muset tak nějak začít víc operovat, protože robotika je na čím dál tím lepší úrovni a tak dále. Samozřejmě do Westworldu je ještě daleko, nebo do nějaký atrakce, která by tomu byla podobná. Nicméně tyhle otázky jsou pro mě osobně velice zajímavý. Zároveň se tu pracuje i s příběhama, různýma dějovýma linkama, co je na nich zajímavý, proč jsou důležitý, co dělá člověka člověkem, vědomí. Prostě všechny tyhle ty věci jsou napakovaný do tohohle z toho seriálu a scénáristi o nich přemýšlejí velice chytrým způsobem. Čili za to obří palec nahoru, to mě na Westworldu hrozně bavilo a fascinuje mě, že dokázali něco tak inteligentního zandat do seriálu, kde je zároveň plno sexu, násilí, nadávek a podobných věcí. Čili je to prostě skvělý po všech stránkách. Asi jediná věc, kterou bych chtěl seriálu tak trošku vytknout, jsou četný flashbacky. A upřímně, flashbacky ve mně vyvolávají tak trochu PTSD ze sledování jistého anime. To je hádám jediná výtka, kterou bych tady k tomu mohl mít. Opravdu se mi líbilo, že scénáristi si s divákem pohrávají v podstatě, jak se jim zlíbí. Samozřejmě, že pravděpodobně na některé věci přijdete, ale zároveň je jich tu tolik, že podle mě nikdo nedokáže přijít na všechno, takže tenhle seriál překvapí nejspíš úplně všechny. A jsou tu intriky, je tu i akce, je tu něco pro každýho a zároveň je to chytrý seriál, skvělý herecký výkony, solidní hudba, tak nemůžu prostě udělat nic jiného, než vám všem vřele doporučit seriál Westworld z produkce HBO, dostupný na HBO Go, nebo já nevím, jestli máte televizi a platíte si HBO od UPCčka, nebo O2, nebo čehokoliv, tak se na to můžete podívat v klídečku na internetu, čili nevidím důvod se na to nepodívat, takže to by bylo hádám všechno k tomuhle z toho videu. Díky moc vám všem za sledování a mým MVP patronům Danieli Antulíkovi za jeho neutuchající podporu. A samozřejmě můžete dát komentář, odběr, like, dislike a to by bylo hádám všechno. Ještě jednou díky za sledování a někdy příště.